Čau, vítejte u nových Vodrhovaček a dneska si dáme něco od Ivana Hlase a nebude to nic jiného než jeho krásná písnička Pod oknem. Začíná takhle. Prázdnou náruč mám, když nemůžu být s tebou. Chci jít a nevím kam, a svět má barvu šedou. Krása a tvůj smích mě pod košiní zebou. Trpím jak mladý mnich a chtěl bych tě vzít sebou. Tentokrát výjimečně začneme levou rukou. U těch vybrnkávacích písniček mi to dává občas větší smysl, především protože ta pravá ruka tady nemá po celou písničku nějaký úplně jeden stálý vzorec. Takže levá ruka, čili akordy, vypadají takhle. Začínáme akordem G na A dur, A mol, D7 a zpátky do G duru. Tyhle akordy nám stačí, aby to tak nějak znělo jako ta písnička, ale aby jsme se dostali do té krásné aranže, kterou všichni známe z toho filmu Šakalí léta, tak ty akordy budou vypadat takhle. Ty akordy jsou totiž krásným způsobem pospojovaný. To je na té písničce to nejhezčí, to jak vždycky tam ty dvojice, každý ten akord vede do toho dalšího. Takže lépe to zahrajeme takto. Začínáme stejně G-durem, ale potom se naučíme A-sus 4. Jo, A-sus 4. A-dur, potom A-mol jednoduchý. A místo teďka klasického D7 zahrajeme takovýhle D7 se spodním Fis. A necháme ten tón C, takhle ho budeme furt držet tím prvním prstem a zahrajeme Gčko, čímž získáme G a 4 a pak opustíme a zahrajeme jenom G. Tak, může to vypadat složitě, dáme si to ale ještě v celku, uvidíte, že to není tak těžký. Takže G, A sus 4 A, A mol, FD 7, G a 4 G. Bez mýho otravného kecání. Jo, slyšíte, jak je tam taková průběžná linka? Paráda, sestup po půl tónech. Tak, a jdeme na pravou ruku. Pravá ruka v téhle písničce bude jenom vybrnkávat. To vybrnkávání má během té celé písničky spoustu malých niancí. Zkusíme si to zjednodušit do nějakého nejdřív jako základního vzorce a pak si budeme říkat ty niance. Ten základní vzorec bych popsal já takhle. Ukážeme si to na tom prvním Gčku. Palec 1, 2, 1, 2, 1, palec 1, 2, 1, 2, 1, palec 1, 2, 1, 2, 1, palec. Tak, tenhle ten vzorec je asi nejúžitečnější umět pro tuhle písničku. Podíváme se ale, jak to vypadá na těch konkrétních akordech. Na začátku je taková krátká předehra, kterou jsme hráli. Ta předehra se vlastně skládá jenom z toho, že se hraje pár koleček, myslím, že dvě kolečka, ten první akord G-dur a hraje se takhle. Tohle je podle mě paradoxně asi nejtěžší část téhle písničky. Nezdá se to, ale není to nic lehkého. Když se zaposloucháte, tak já jsem si původně říkal, jak je to možný, že myslel jsem si, že je to hraný na 12 strunou kytaru. Člověk tam slyší takový oktávy, tak to hezky zvoní, jako to člověk zná od té 12. Ale toho je docíleno tím, že se tam hrajou prostě oktávy. To znamená,
Vy zahrajete palcem spodní Gčko a pak hrajete strunu D se strunou H, to znamená tón D a D, jo? Tohle oktáva. A střídáte to s oktávou GG. Jo, takhle tam máte hoří prostě. Jo, s tím palcem. Není to úplně lehký, dá se to naučit. Musíte držet pořád stejnou vzdálenost mezi těma prstama. Jo, nastavit si to a chce to prostě trošku cviku. Zároveň je potřeba říct, že když vám to ujede trošku a chytnete někde, tak se vlastně jako nic moc nestane. Důležité je, abyste pořád drželi ten akord G-dur. Jo, jako Ivan Hlas to taky nehraje prostě úplně stoprocentně čistě, o tom to vůbec není. Tyhle otázky bychom si vůbec vlastně neměli klást, natož jako v hospodě. Po Gčku teda následuje Asus 4 A-dur a vypadá to takhle. Jo, takže uděláme. Případně to můžete hrát i jako malíčkem a mít připravený ten A-dur takhle kompletní. To znamená, hrajeme druhým prstem tón D na struně H. Vracíme se vždycky tím prvním prstem na Dčko, na strunu D. Jo, nehrajeme. No, ale tímhle prstem jdeme zpátky na Dčko. A občas je slyšet, že Ivan Hlas udělá, že na konci nezahraje to ten tón cis jenom jako samotný, ale zahraje ho i společně tady s tím Ačkem pod ním. To znamená, že by to znělo. Jo. V tu chvíli mi přijde nejpřirozenější ten souzvuk zahrát, ale ne těmahle dvěma prstama, ale druhým a třetím. Což znamená. Jo, místo. Jo, je to detail. Dáme si to ještě s tím předchozím. Tak, následuje A-mol, Fis D7, G a 4G, jo? Takže A-mol vypadá. A-mol takhle je jednoduchý. Pořád hrajeme na těchto těch strunách D a H, ty jsou vytěžovaný nejvíc v téhle písničce. Jo, takže zahrajeme palec, 1, 2, 1 a potom zahrajeme to Fis. A jakmile zahrajeme Fis a D, tak už se vlastně dostáváme teda do toho D7. Fis D. A teďka chytneme těmahle prstama Gčko a tady necháváme to Cčko. Jo, takže dohromady pomaličku. Ještě jednou. A ještě 100krát. Tak, zkusíme to dohromady. Thank you.
Ještě je dobrý se v rychlosti zastavit u toho, co dělá palec, ten totiž není úplně pravidelný a má takový svůj rytmus, který pro někoho, kdo začíná s vybrnkáváním, může být vlastně trošku prekérní. Takže když si z toho vybrnkávání vyzobeme jenom ten palec, tak máme jako raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Jo, to znamená to fis je vlastně předražený oproti těm ostatním, přichází dřív. Jo, no a jdeme na refrén, ten zní takhle. V rokli je tráva tajemná a nejhebčí, co znám, nad hlavou hloubka bezedná. Líbání noc a já. Tak jdeme se podívat zase, co je tam za akordy. Začínáme E-molem. Následuje A7. Zase E-mol. Zase A7. C-dur. G-dur. C-dur. Končíme H7. Tak, a jdeme na pravou ruku. Ten vybrnkávací vzorec je relativně podobný jako ten, co jsme se učili na začátku už. Podíváme se, jak to vypadá teďka u toho prvního Ečka, E-molu. Další varianta, jak to hrát. Nevím, která je správnější, je to samozřejmě na vás, možná z hlediska takového jako, z takový jako klasický kytary by se to mělo hrát spíš, jo, že každý ten prst máme na jednu z těch strun, to znamená vybrnkávám strunu D, tak to vybrnkávám tímhle prstem, strunu G vybrnkávám tímhle druhým prstem a strunu H třetím. Nechám to na vás, někdo třeba nemá dostatečnou kontrolu prostě nad tímhle s tím prstem a když to není vyloženě nějaký jako závratný tempo, tak mě často se vyplatí taky ta trošku jako méně správná varianta, že tenhle ten krásný prst takhle posouvám. No, ale je varianta hrát to. Každopádně teda ještě pomaleji, palec, jedna, dva, jedna, buď dva nebo tři, ale na struně H už a zase zpátky na to Dčko. Jo, takže vracíme se furt na to Dčko. D, G, D, H, D. Další je A7. A naživo občas Ivan Hlas zahraje. Jo, a tím vlastně i poznáme, že je to ten A7. Kdybych hrál jenom ty struny D a H, to znamená tóny E a cis, tak vlastně tam nemáme to gest, který z toho udělá, který tomu dá tu sedmičku. To znamená jednou bez. A potom zpátky už souzvuk. Zase nechám na vás, jestli to budete hrát těmahle prstama, nebo těmahle prstama, jo? Obojí je možný. Potom jdeme zpátky na Ečko, to už umíme. Zpátky na Ačko, to už taky teďka umíme. Potom Cčko a tam je úplně stejný vzorec jako u toho E-molu. G, zase úplně to samý. Mm-hmm.
zpátky na to Cčko. A končíme refrén H7. Najděte si prostě, co je vám příjemnější, to je docela důležitý, opravdu, kterým prstem zahrajete ten nejvyšší tón. Je důležité také, aby ty tóny zněly tak nějak podobně. Mně třeba teďka to nezní úplně stejně, když to zahraju tím třetím prstem, a je přirozenější, dostanu lepší tón, když to zahraju tím druhým. No a je to, víc tam toho není. Už umíte krásnou písničku Ivana Hlase Pod oknem. Tak ať vám udělá spoustu radosti a všem vašim milovaným taky. Dějte se. Jestli jste někdy někomu hráli Pod oknem, tak nám dejte like, odebírejte náš kanál a do komentářů zase napište, co drhnete v hospodě vy. Taky se určitě podívejte na akordy.kytary.cz, odkaz máte tady. A to je úžasný online zpěvník, kde najdete spoustu akordů, včetně akordů k téhle písničce.